jsem Ondra z Pádlujte.cz a v tomto videu bych vám rád představil novou holandskou značku nafukovacích pedalboardů Moai. První, co vás na těchto pedalboardech zaujme, je krásný design. Jedná se o polynéské vzory, které jsou velmi pěkné, nicméně to, co nás v tomhletom představení zajímá, jsou spíše vlastnosti těch pedalboardů, jak ty pedalboardy jezdí, pro koho je který pedalboard určený, a právě o tom bych vám rád v tomto videu něco řekl. Všechny plováky Moai jsou vyrobeny kvalitní dvouvrstvou Fusion technologií. Tato technologie dodává těm plovákům větší tvrdost a tvrdší plováky samozřejmě mají lepší jízdní vlastnosti, co jsme při této výšce všichni oceňovali. Moai nabízí širokou škálu různých tvarů pedalboardů. Na jedné straně to začíná univerzálními allroundy, to jsou kulaté plováky určené pro začátečníky, kteří preferují spíše stabilitu. Dále to pokračuje trošičku užšími plováky, které jsou určeny spíše pro sportovní jezdce. A na konci toho spektra najdeme špičaté plováky, touringové pro sportovnější jízdu, případně pro delší výšky. Moai nabízí dva allroundové plováky ve velikosti 10-6, 10 stop a 6 palců. Jeden je tento modrý plovák a přesně stejně veliký plovák nabízí také v růžové barvě. Jedná se o začátečnické plováky, které spíše preferují stabilitu než jízdní vlastnosti. To znamená, pokud jste začátečník a chcete nějaký stabilní plovák, určitě volte širší plováky, ta šířka vám právě dodává větší stabilitu. Zvláštností těch dvou plováků ve velikosti 10-6 je navíc tady 4 kajaková očka, do kterých lze upevnit kajakovou sedačku a užívat si jízdu v sedě jako na kajaku. Další plovák je Moai 11 Stop. Jedná se o plovák, který je poměrně užší a delší a je určený spíše pro sportovnější jízdu, pro lehce pokročilejší jezdce, kteří už nepreferují tolik stabilitu, ale preferují spíše lepší jízdní vlastnosti. Dalším zajímavým plovákem v portfoliu Moai je velký plovák 12-4. Jedná se plovák, který je určený pro velmi velkého jezdce. Případně na takovémto plováku můžou jezdit i dva jezdci současně. Dá se na něm jezdit samozřejmě ve stoje, to je ten nejlepší způsob, ale na plováku jsou umístěny dvě sady oček pro ukotvení kajakových sedaček. To znamená, můžete na něm vyjet jako na dvoumístném kajaku. Moai dále nabízí plováky ve velikosti 11-6. Jedná se už o sportovnější plováky s špičkou. Jsou to plováky, které velmi dobře prostupují vodou. Jsou určeny pro lehce pokročilé jezdce, kteří opravdu ocení lepší jízdní vlastnosti. Dále tam najdeme plovák ve velikosti 12-6. A celé portfolium končí velikým 14-stopým plovákem. Je to touringový plovák, který se nám velmi líbí. Všichni jsme oceňovali jeho velkou tvrdost. Kromě toho, že to je plovák vyrobený dvouvrstvou Fusion technologií, tak je ještě zpevněn dvěma vrstvami takzvaných stringrů, to jsou další vrstvy PVC přes ten plovák. A ten plovák je extrémně tuhý, extrémně tvrdý. Samozřejmě příliš mnoho toho PVC materiálu má samozřejmě vliv na váhu toho plováku, takže je poměrně těžký a určitě ho doporučujeme nějakému většímu jezdci, který je schopen ten plovák lehce přenášet.
Dále bych chtěl upozornit na to, že v základním balení Moai najdeme sklolaminátové pádlo s plastovým listem. Samozřejmě sklolaminátová pádla jsou lepší, pruží v porovnání s hliníkem. Hliník vůbec nepruží, ty sklolamináty krásně pracují, jsou i lehčí než hliník a je to určitě jeden z důvodů, proč třeba volit Moai. Na závěr bych tedy chtěl říct, že plováky Moai se nám moc líbily, všechny jsme otestovali, provedení je velmi dobré, jízdní vlastnosti jsou skvělé, v balení je pěkné pádlo, je tam dodávaný i krásný baťoch, rozhodně Moai značku doporučujeme. Pádlujte s námi a na viděnou u vody.